Já jsem Honza Šálek, říká se mi Čaj a rád bych vám představil podcast Nad zemí, ve kterém si budu povídat s různými zajímavými osobami našeho outdoorového a lezeckého světa. V prvním díle jsem si pozval Tomáše Sedláčka ze Zlína, který se podepsal pod mnoha obtížnými prvovýstupy, novými cestami na našich skalách. Nejen kolem svého bydliště ve Zlíně, ale i v Moravském Krase, v Teplicích, v Adršpachu anebo v Prachově. Jeho osoba si sebou nese jistou kontroverzi. Byl jeden z prvních, kteří otevřeně koncem 90. let přiznali, že uměle upravovali nějaké chyty a cesty, což je v dnešní době naprosté tabu. Více se o tom dozvíte v rozhovoru. Nesmím zapomenout taky na jeho firmu Rest Day, která se věnuje podlepování lezeček. A dozvěděl jsem se, že je to hodně zajímavé řemeslo, který si sebou nese velký know-how právě třeba z toho obuvnického řemesla a tak dále. Jo, takže je to poměrně různorodý rozhovor. Hodně jsme se bavili i slangově, zkusím popsat v článku pod tady tímto rozhovorem nějaké věci, nějaké názvy, obtížnosti cest, o kterých se bavíme. Vím, že to není nebo nemusí být úplně jednoduché, pokud jste se s nimi ještě nesetkali, ale zas, když se prostě bavíme takhle v komunitě, tak bohužel často spadneme tady do těchto formulací a já se s Tomem už nějakou dobu znám, takže to byl takový hodně neformální a bezprostřední rozhovor. Takže já věřím tomu, že se vám bude líbit a budu se těšit třeba zas v příštím díle. Ty jsi ze Zlína, Tome? Ne, nejsem. Dobře, ale začal jsi tady lásit. Gotwaldu. Tak sorry, ještě. No a jak to tady vypadalo? Byl tady jako nějaký horolezecký oddíl? Jasně. Jakože nějací znalci, a jak to fungovalo třeba, že někdo mladý začal líst, tak oni ho vzali a na Lukově se prostě začali pocukávat, nebo? To byly takzvané schůze, jo. Že tady byl oddíl a jednou za týden byla schůze a řekla se, to bylo v úterý, řekla se, na víkend se mi jede tam a tam. Žádné mobily, že se domluvíme, prostě v sejdeme pátek, se v 6 hodin. Ty ve 4 hodiny se odjíždí z Otrokovi z Doádru a čau, jestli prší nebo neprší, to nikoho nezajímá. No počkej, a tak ty jsi tam byl, předpokládám, celkem mladý, ne? Znáte, jako kdyby začal Já jsem úplně mladý, ne, já jsem začal, teďka začínají všichni v 5, v 6 nebo já kolika, rozumíš, jo, tak já no, jsem, jasně, no, tak já jsem jdeš 15? No, tak to je podobně asi jak já. Něco takového. Tak jsem a měl tam, nějaký jako měl ne, byla tady sestřenice, která teďka je v Americe a ta říká, já znám nějakého horolezce, on tam chodí, říkám, horolec, jo, to zní dobře, šup, tak jsem se tam šel přihlásit, jakože dobrý den, což bylo ještě strašné, že tam, a ty jsi mladý, kdo, tak předstup, přece všechny ne. A řekni, co jsi, odkud jsi, co děláš, neděláš, což bylo úplně strašné. 15, že jasně, ještě, no, jasně. Jsem se tam klepal jak drahý pes. Před starýma vlkama horolezcama. No a už jsem se na to chtěl vyprdnout, protože jsem šel na další schůzi a na další a vlastně se nic nedělo. Nikdo mě nikam nevzal. A pak mě jeden vzal, tady na Lukov. A no, jak to vypadalo na Lukově? Na Lukově to vypadalo... Byly tam jako starý hákovačky? Nebo? No jasně. Jenom starý hákovačky? Jenom starý hákovačky, jako bylo tam udolní něco... plotně, ne? Něco no, bylo něco bylo volně bylo. A bylo to krásné, že jsme s kamošem potom v té době, já nevím, před těma ty devadesátky nebo něco. No počkej, ale tak to nebylo v 15, ne? To nebylo v 15, ale to bylo až v těch 90. Jo? My tam jezdili a přelízal z té hákovačky, což byla krásná doba. No jasně. Že jsi řekl, tak dneska svišť, zkusíme toto. Že prostě já i v tom Krase, že když byly ty hákovačky, takže jo, tak zákonitě, pokud si tam někdo nevybouchával ty skoby, tak tam něco bylo, tak už potom jenom se to dalo nacvičovat. No, no a počkej, ale tak se spustil do toho lezení a první jako kdyby místo, kde se chtěl realizovat, bylo tady v okolí, předpokládám. Nebo už jste s oddílem jezdili po všech čertech? Tak jezdilo se pořád, jako, protože byl bolševý, tak se buď jezdilo na Písek nebo do Tater. Všechno bylo nic, zavřené, takže bylo čau. Zima. Jako, jo? Takže Písek nám, ke kterému jsme jako přičichli, co nás bavilo, no, to je jasný. A Tatry, to jako v zimě, v létě, jo, což nebyla úplně moje písnička. Ani moje, no. Jako dobrý, ale
Je zima, že? Pak všichni na těch schůzích, tak, kdo jede do Tater, jede se do Tater. A vy jedete kam? No, my jedeme do Adru. No. No. Tak jsme jezdili. Takže už normálně od mláda si jezdil do Adru, jo? Jo, jo, jo. A třeba takový Prachov a tak vůbec nebyl v kurzu? Prachov, nejdřív jste jezdil do Adru a pak v těch devadesátkách zase se k tomu vracím, ty 9. S rozvojem toho sportovního lezení. Jasně, jo, tak jsme okupovali s kámošem, s Jardou Hůjčkem jsme okupovali Prachov. A tam jsme bušili prostě ty cesty, vždycky, což bylo pro nás číslo jedna, Prachov. No. Pak teprve a držpak a tady ty. Fakt? No, to je, mně přijde, že u těch písků je to, nebo obecně, že třeba člověk naskočí na nějakou vlnu, nějaká oblast, teď najednou zjišťuješ, jaký to má obrovský potenciál, ty tam lezeš, rozkoukáváš se, Alenka v říši divu. No a potom mně přišly, že jsou taky dvě fáze. Jedna je, že třeba adršpach, labák, a potom, že najednou zjišťuješ všechny ty ostatní, které jsou čo, taky pěkný, občas se třeba něco člověk musí hledat, ale taky to má něco do sebe, no. No, dobře, a počkej, tak ty, když třeba začínal les, tak jako patřil v těch 15, 16, no dejme tomu po dvou letech, jako k těm, co fakt začali do toho šlapat sportovně, nebo jakým způsobem tě to motivovalo třeba trošku víc zkoušet něco těžšího? Jako byl z nejšikovnějších soudílů? Asi mi to trošku šlo. No, jasně. Jo, asi mi to trošku šlo. Tak jsme do toho začali šlapat, nebylo to určitě díky, protože nebyly žádné umělé stěny, nic. Jasně. Jo, tak se někde pověsil na trámek, na nějakou ličtu a to byl celý trénink, že? A jako kdyby inspirace, to už jako to bylo, co bylo, tak Gil, ne, nějaká knížka nebo něco takového, nebo to ty ještě nebylo? Jako no, odkud nějaké, se to, odkud vím, to bral, že jsem nebo? Měl nad kamnama Daulagiri, to je úplně mimo mísu, no, jo. Pak jsem tam měl Čadise v zázraku, je, s pruhovanýma gaťatama. Na myšku, jasně. Jo. To je taková ta fotka, že no, jak tam jasně, nic jasně, není. Pořád bych chtěl ten plakár, už ho nemám, je mi to je líto, že to nejde to sehnat. Jo. A víc, jako ne, že bych někde, jako listovali jsme nějaké časáky, co se tady dostalo, jo, za bolševika. Co se tam dostalo, to jste tahali, za bolševika asi nic moc nešlo, ne? Jako bylo tady zase nějaká bába v tom oddíle, měla někde sestra v Německu, tak se tady nějaký Berghaus, nebo nějaký, ne, Haus, já nevím. No a to bylo třeba kolikátej rok, jenom abych si to jako zařadil, 80 ještě? To bylo nějaký ještě? 88. 88, a tak to už se lezli v té době desítky na písku, ne? Nebo kdy tak třeba Čadis dělal nějaký ty první komplexy? Tak když už vysel hodně na plagátě, tak, tak asi to dělal, já to přesně, tak bude nějaký 86, bych řekl, ale úplně jsem a se na to ne. Ty ses nějak neprobojoval nebo nedostal do nějakých takových těch spanilých výjezdů ještě za bolševika, co byly třeba na západ? Ty za bolševika jsem se probojoval jednou do Řecka, do Meteory, jo, což bylo jako na Brambory, to znamená, na Brambory, no, jo, tak tam jsem na to jenom tak vejral. Tam byly asi ty sasky, jako, že? Klasiky. No jasně, že dáš jeden kruh, tam vyvrtáš, druhý dáš po 25 metrech, protože vrta do toho ještě jednou mlátí to vlastně rourákem. Ne. Jako nelze, jo. A to je tak všechno. Takže za bolševika jsem vlastně nevytáhl paty. Ať začal dělat cesty za bolševika, nebo ne? Za bolševika... To bylo nějaké takové hraniční asi. Hraniční znamená, že ty, někdy... Ten 89-90, tam jsme k tomu začali... Už jste jako přelízali hákovačky? Nebo... Už jsme přelízali hákovačky, to který jo. Který jste si třeba jo, přejmenovávalo ale... se to? Nebo... Ne. Ne, prostě se to nechalo. Vlastně, a... jak se to jmenovalo, jak se to jmenovalo. Jardová ve udolní. Z 4A3 vlastně. Se udělalo 8+. Jo. No a jak třeba tady tomu propadlo, tomu dělání prváčů, protože... To je samozřejmě spoustu práce oproti lezení, že někdo to bere pragmaticky, že chce lézt a nechce se tam v uvozovkách srat s čištěním, ale ten... Přijdeš, vidíš a láká ti to natolik, že tam musí to jištění, tam ta cesta musí jít, jo? Tak jsme to udělali. Což nebylo ani v oblibě, protože ze Zlína, když jim někdo hrábne do toho jejich písečku... Baví se teďka třeba Teplice a tak. Tak to nebylo, no v tom ten Prachov spíš. Nebo Prachov. No a tak to když přijdem k Prachovu, tak... Jak to tam? Já samozřejmě Prachov mám rád, vím, jak je tam historie rámcově a tam myslím, že v té době ještě řádil Koťátko, ne? A, jasně, jasně. A mladý Havlík už tam dělal nějaký jako těžší. Jo, jasně, jasně. Já jsem Havlíku se potkal vlastně ještě
jako mladý ogárek, víš, že přišel a to tady si vylem zeme nebo něco a pak jako nabral. Tak on tam měl jiný postavení kvůli tatovi, že? Tato tam dělal jasně, ale byl dobrý, jako byl dobrý, jo, že? Jo. To jako drubonky vytáhlej chlapíček, že? Takže. Takže on už tam měl nějaký cesty a vy jste tam... Jo, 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 a my jsme v té době tam jako bouchali taky. A když říkáš mi, tak to už bylo třeba s Kubrtem, ne? S Kubrtem ne, ale to bylo s Jardou Hovíčkem. Jestli to mě si říká možná, slyšel jo? Jsem to, ale... No, tak s Jardou, jako protože on je Zlíňák. On je Zlíňák. Tady jsme spolu moc jako nepůsobili. Něco málo, jo? A pak jsme začali jako v tom Prachově. No, tam jsme pobouchali jako kde. No jsem. Jo, tam jste to nasekali teda, nasekali mraky. A jaký to tam bylo v té době třeba skrz? Protože já vím, že v dnešní době... A teď nevím, jestli je to vlivem toho, že je to soukromý pozemek, že jo, hraběnky Šlikové, nebo tím, že tam jsou takový moderní klasici a já k tomu vůbec nechci teďka se stavět, že nějaký vlastní postoj, jo. Ale třeba s Mágem, protože ty desítky, co jste lezli prostě na těch věžích, že jo, to prostě jako jednu toho, dobu to bylo úplně nešlo. V pohodě, jo, a i podle mě, jak jsem se bavil s Márou, tak i mladá Šlíkovka, že tomu byli nakloněni, ale pak se to celé tak nějak zvrhlo a teďka je tam bez toho Maglajzu těžké cesty nebo něco. To nedá, no, to jako už fotí do syně hamby, že? A tam vidíš na tu čertovku ty ošmatlané, zacpané, chyty, jo, to 8Bčko, to černé, jsem o Velikonocích. Od toho ten lidského potu, no, hnus, jo, jo. Jako, totální hnus. No. To nevyčistíš, Maglajz vyčistíš. To nevyčistíš. No musíš ho čistit, no, že jo, to je jasný. A to nikdo nedělá, tak. To nikdo nedělá. Každopádně, ono taky jednu dobu, že jo, v Sasku se lezlo s Mágem, myslím, než za bolševika, ne? A potom bolševika, se to změnilo, jo, no, šlo, no, to jako, no. Šlo to jako kdyby do ochrany. A teď tam víceméně nikdo neleze. No, když to je jako trošku. Oproti, když srovnáš Labák a Německo. Jezdíš, že jo, do Labáku les, no, Němci jako to, progresivní, jasný. No. No, to jako já se nějak nechci vyhraňovat tady s tímhle, každopádně v tom Prachově je to celkem, já většinou se orientuju podle místňáku, jo, že třeba přijedu, vidím, že já nevím, Labák se nějak má, já jsem přijel zdaleka, tak kouknu, co místňáci, že jo, protože ti jsou tahouni, ti jsou ti, kteří prostě ten prapor prvovýstupu a výkonnosti většinou tahají, fádru je to nemlich to stejný, že jo, takže podle toho se nějak jako orientuju a tak, ale v tom Prachově to vím, že jako tam nikdo moc takhle jako není. Ještě jsem si říkal, že třeba mladý Lachtan, jo, že ten tam jako trošku, no ale tak jako, teď nevím, jestli se něco změnilo, jestli se tam dá už lézt na masivy nebo ne, furt nedá, nevíš. Myslíš v Prachově? No, v Prachově, no. A já jsem to nějak, nikdy jsme to nějak neřešili, vím, když tam byla pěkná stěna, tak šup. Jako. No a tak co tam třeba si nejvíc vážíš z těch cest, co jste tam udělali? Nejistou sezónu, nebo? Nejistá sezóna? No jako dobrý, no. Taky, no. Nebo i ten to bourání, jako to bylo. Jako v té době, víš, jak teďka je to všechno jinak, všichni jsou silní. A v té době to byly nějaké jedenáctky, že? Tak prostě, jako jsme to tam ťukli nějaký, co to bylo, 93, 4, nevím. V té době jako dobrý, no, si myslím. Víš, co mě přišlo strašně zajímavý, že v době ještě, já nevím, to už byly, ne, Montana byla tak 96, ale prostě v té době, možná i později, se to hodně řešilo. I jako kdyby výstupy na písku v Montaně to bylo hodně. Já si tě jako kdyby pamatuju z první dobré, jako z Montan, jo, když se řešili nějaký prvovýstupy. A pro mě to mělo kouzlo, i ty sportovky, prostě, že to nebylo čistě jenom výkon, ale myslím si, že to specifikum České republiky je, že jo, v těch pískovcích, tady prostě si nemůžeme hrát tady na nějaký obrovský převisy a tak, to tady bohužel nemáme, ale tohle jako má svý kouzlo a přijde mi, že dneska se to jako moc neřeší a je to škoda, jo, ale a přitom těch nových linek pěkných, jako i stačí, že jo, moderní desítky a tak, kdy to jsou strašně pěkné věci a nemá to tam prostor, no, je to škoda. No, teďka bych možná přeskočil, protože jsme tam zmínili třeba to cestování, ať trošku o těch písku se dostanem. Ty jsi říkal, když jsme se bavili ještě jako kdyby mimo záznam, že se jezdilo do Biu, nikam jinam se nejezdilo, tak předpokládám, že tam byly prostě ty referenční cesty,
od menestrelů a tak, prostě šuku a vampíry a každý si to chtěl vylíst. Jaký to tam bylo, nebo jaká tam byla atmosféra, jak, když tam třeba přijel poprvé? Tak víceméně se opravdu jezdilo jenom tam, nebo aspoň tak to vidím dneska, že se jezdilo tam. Volks nebo Orgon nebo takový ty, že? Jako jasně, tam čtyři oblasti okolo, ale že by se bylo někde, kam se jezdí teď, vlastně ne, jezdilo se tam. A tam jsi viděl ty ESA, jak tam lezou. A, tam, a byli tam? Jako byli tam, jasně. Tak tam tam byli tam... nalifrovaní, že tam spali někde v jeskyni, že? Jasně, tam jasně. Moffat a tady tíhle. Jako že? Moon, že? Ten tam dělal ten Edgingurt. No, co to je, 8C? 8C, teď jsem viděl video, že to lezl po 30 letech. No víš to, tak ale 8C, ale v té době tam, to byla hraniční věc. No, máme 8C, teď se vytvořil, tak tam a to se toho ještě chlapa, řešilo, že? Který jestli... udělal 8C, jako. Pak jsi to četl a ty jsi to viděl tam, že to tam... No a já jsem to viděl poprvé teď ve videu a vlastně teďka květnovým od Moon Climbing a ty vole, to on tam sám popisuje, že do toho museli být jinak nadšení, že tam ze spodňáku z jednoprstovky jakýsi metr a půl krok bez noh, no prostě bolavý to muselo být hrozně, tyjo, ale lidi tím žili, no. Ten ale styl... Tomáš to samé třeba teďka trošku jezdí do Itálie, jo, staré oblasti, staré cesty, tam jsou 7C, C+, které teďka přiladili na 8A+, jo, ti staří chlapi to posouvali úplně jinak, jak teď mi to přijde, víš, jakože to byly tak fakt... Ono se říká, že ty staré oblasti vždycky byly tvrdší. Tam přijdeš a tam ti ukážu takové 6Bčko, že prostě skok do žáby z dírky. Fakt? Prostě, jasně. Já si to pamatuju z Lumiňána, jsme tam dojeli jasně, a teď Lumiňa, si tam kulil jasně, oči tyhle v Lumiňánu. Očima, jako. To mají šestkový cesty, tyjo. 6C věděl jsem, že to je boj, že to není jako jasně, žádná odpočinkovka. Jasně, to byla křeč. Jasně. Jo, neuvěřitelný, no, ale tak se psala... Jedeš do Špáně 6B, to se tam protáhneš, se vytvářela klasifikace jako. Asi, no, tam, no, to je jasný. V té Itálii tam je to tvrdé, jako... Kovory, no. No, jo, tyjo, a v tom byl, co třeba, co jsi tam lezl, nebo jaký cesty? Já si to nepamatuju, já jsem si nikdy nevedl žádný deníček, já nic nevím, co jsem kdy vylezl. Jenom svý prváček. 7Cčka, 8Ačka, nevím. Šuku jsi musel líst, ne? Tu šuku každé. Jsem nelezl. Ne, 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 ne. Jak to? Já jsem myslel, že všichni lidi jezdili jenom na ní. Ne, ne. Jsem se tam díval. No, ale tam je taky pekelně těžká. Já jsem neměl nikdy nějakou zásadní sílu, proto jsem byl schopný něco vyšudlit něco na písku, než tam. Jako to prostě dírky povinný, mám rád, že? Jo, že prostě dírky jako takové, v tom mám docela háčky do betonu. No to jo. Ale více méně možná zluková, nevím. Jo. No tak to by asi jako odpovídalo. A jinak no, jsem vylezl na písku nebo kde, jako vertikálu jako takovou, ale že bych se někde chytal v nějakých převisech, to určitě ne. Od toho byli jiní. A takže ty jsi tam jezdil třeba kolik jako let za sebou, no kolikrát tam byl? Ty já nevím, tam jsme vždycky jako přijeli, měsíc jsme tam byli v Rošti, rozmrzali, kradli benzín na vrakovištích, jo, tady zvýjížděl, měl z 50 marek a viděl, že nemůžeš si koupit bagetu, nemůžeš nic, jako, ale obložil se s benzínem a vločkama a měsíc tam přežil se. No jo, ty vole. S lunchmeetem. No jasně, co jsi nedovezl, neměl jsi. Jsem záviděl bagety, a když si někdo koupil bagety, tak jsem tu hleděl, říkám, ty, to bych si dal. Jenže to jsi nebyl sám, když to tam mají ti Moon s Moffatem, tam žili v jeskyni, tam na jiná nějakých... Jiná roba. Ale byla to divočina, že? Jo. Polezení ještě tam na Bacharu a někde brousit. Odpočíveš, že? V mrazu přijdeš ze skala, zajde sluníčko, to je, když vypne topení někdo. Šup, přijdeš do toho Rošti. A ne, regenerace, ne, že třetí den se jdeš někde vysprchovat nebo odjedeš do tepla. Ne, tam budeš 3 týdny, takhle. No jasně. No, ale tak... Jo. Dostával na sluníčku jak ještěrka. Tam rozhýbal.
A bylo to tam, ale v té době to ještě nebylo tak zprofanovaný, protože já vím, že nějakou dobu potom boomu, že tam místňáci byli nasraní a že už to tam bylo takový jako přísný. No, tak, no, tak tam se jezdilo těma autobusem, ale tam byl milion lidí, se tam někde vysypalo, jako chápu, že jim to nebylo příjemné, jo, a pak to opadlo a to byl pak zasklý. Už bylo jakoby po tady tom to boomu. Jsou taky ty modní oblasti, to ne? To samé bylo v Arku, to tam nikdo neznal, nějaké Čechy, že? Pak to tam přijel ty autobusy. Vyspalo se to tam někde u parkoviště, tak byli na straně. Ty tam přijedeš a když jsi normální, tak po tebe nikdo nejde. Neřeší, jako. Že? Jo, to jsou prostě modní oblasti, to si projde nějakým boomem, potom to přejde a zase přijde něco dalšího. Přesně, tak, tak záleží, jak to ti místňáci hodně hrotí, že jo? Že v tom Mospu a jinde, kde tě nahání, jo, ještě policajti a tak, to mi přijde už trošku. To tě nás nahání je v Labáku, takže to z toho mám taky. Jo? No, jasně. No, tak trošku jsou sami proti sobě, že? No, tak ale, čertovem. No, myslím si, že nechci zapomenout na moravský karas. Ta epizodka. Ty jsi tam jezdíval ještě předtím, než začal třeba dělat nějaký cesty? Jako jasně, jasně, tam se dobývali všechny ty hřebenáče a stěna za hajzlama, nebo a tady černých, bílých a rogalo a nevím, všechno. Ty si pamatuješ všechno, říkáš, že si nic nepamatuješ. Jako, tak sem tam tady něco ti utkví, jo, ne, takže když tam spíš na tom hřišti, že sobota, neděle, kam jdem do krasu, OK, jo. Jasně. A teď to moje mladější, že, stejný, a kam jdem do krasu, to jo, jo, tak to je, že ty kdysi z nějakého rozhovoru, myslím si, samozřejmě psanýho, psal, říkal, jo, domovská oblast v krasu, to myslím, reakce na Štefánka kdysi, jak tam něco, že říkal, že to, co nahlásil, že bys nebyl ani na mopedu, vole, a tak. Já už si, ale, no, já už si to nepamatuju. Ne, ale já jsem na tom vyrůstal, víš, je to, možná, to je taky důvod, proč se tady něco spolu tam bavíme. Bylo takového, že tam něco vyskákal on-site, jako, no. Že v krasu se nedá moc lézt on-site, podle mě, já nevím, že to je strašně nepřehledná. Jedna chybička a končíš, jako, že tam nemáš moc možností, když přijdeš někde na jiné sky, tak je tam tisíc možností. Není to Frank a tady není, nic nevidíš, tam ty ladíš, ty lištičky skloněné. No. Je to strašně těžké tam lézt on-site. No to jo, to je pravda. To chce, aby měl člověk štěstí, ale nebo mít tam vrch, nebo v obojí. No, no každopádně, takže prostě jsi tam lezl a když se třeba, nebo jakou zněl třeba výkonnost v době, kdy prostě tě napadla, že Lidomorna by mohla být jako kdyby unikátní skrz ten sklon, který jinde třeba v České republice jako moc nebyl. To jsem si dovezl z té Francie, jak jsme jezdili do Bulu, tak jsme jeli ještě do, já nevím už, jak se jmenuje ta oblast, nevím, jo, tak Převysla, tam byly našrobované chyty, byla to taková tělocvičná, nespomenu si, jak se to jmenovalo. Čeredo? Ne, ve Francii kousek od AX, nebo já nevím od čeho. No to nevadí. O, tam těch takových umělejch jako oblastí je no, víc. Tak zvlášť jako byla jiná doba, že jo? Jasně. Tak chtělo by to v Česku Převis. Vlastně. Kde je Převis? V krasu. Je to humus, totalus. Bylo to jako zajebaný jasně, jako fest? Jasně, úplně. Tam spadlo 300 kilo šutrů z toho. To byl humus. Jo. No To, jo, tak tady, tento kámen se vykle, tak omažeš, šup, tady to nejde, tak to tam trošičku jako přiškrát, tomu nejde, pomůžeš a vznikne atletická cesta, která se podobá, jedna cesta, co se podobá nějaké cestě ve Francii. Jo, super, tyjo, tak to tam leze, šup. No počkej, ale teď, co by mě zajímalo, ten proces, já to jako vnímám, že v kontextu té doby prostě asi by tam přirozeně nebyla doba Adama Ondry, nikdo nevěděl, že to by tam třeba mohlo, když by se to všechno očistilo, což je taky nějakým způsobem sporný, jak moc je to jako přirozený, tak jestli by tam něco vzniklo. Bylo to nějaký prubířský kámen tady toho, že to někdo jako drze ještě přiznal, že to tam vzniklo a chápu, že se nad tím lidi pozastavovali, že to jako kdyby měl být nějaký taky precedens, tudy cesta nevede, OK. Ale řekni mi jinou věc. Ty jsi řekl, moje výkonnost je 10+, nebo jsem schopen, bude to tak, abych to byl schopen vylíst, nebo prostě to tam tak nějak jako vzniklo? Jako, jak zpracoval s těma obtížnostma, nebo řekl jsi... Ty, já jsem to tady vůbec jako neřešil tak, jako že bych si řekl, teďhle jsou desítky, tak tam udělám takové chyty, že to bude desítka. To ne, to prostě to tak...
chyt, všichni ho udržíme, poskoušíme, šup, tady není vůbec nic, no tak tady se něco přišudli, že, tak tam něco přidělal, vůbec, jako že bys si řekl, tak teď tady bude 10 plus. A ty jsi tam, vůbec, ty jsi vlastně tam měl jenom barikádu a Kašparku v hrobeček, nebo tam... Kašparka, pak v té době i tu barikádu, že, to tam po mně taky kdo si hartusil, že tam jsem vybouchal nějakou skobu. A že to nemůžou už vylézt jako hákovačku, barikádě. Že oni tam trénujou do Tater. Jsem říkal, no, tak sorry, no, tak si to tam nechte, nebo já nevím, co. Šup. A pak jsme ještě jako rozdělali ten glutaman. No a pak to, kdo si přelezl dřív, polo, tak, myslím, to dá, no, asi polo, tak mě to nějak přestalo. Jako měl jsem takovou motivaci, že bych to chtěl jakoby přelít. Nikdy jsem ho nepřelezl, jo. Protože mi jako, když to pustíš, tak to pustíš, hoši, vylezte to. Ale v té době to bylo... Tak nějak jsem si říkal, chci to vylíz, chci to vylíz, ne, tak mě vyfoukl plachty. No jasně. A jsem se na to vysral a tím to zaslo. Takže, takže asi tak, no. No, ty jo. Tak teď na tom odrostli, že jo, všechny generace brněnských lezců. No, no asi tak. Jo, no. A no ne, zase asi připomínám to, že jako nebyli, nebylo kde trénovat, nebyly žádné... Doma zněl našroubovaný na futrech. Jako, hele, upřímně, já snad rok nebo dva, kdy jsem se pustil, trošku jsem napsal třeba místopředsedovi ČHS Rešovi, že prostě mně nepřijde úplně košer, že teše bouldry napadání, což každý věděl a nikdo o tom nemluvím. To byl ten důvod, proč jsem to zmínil, ale mně to přišlo zvrácený z jiného hlediska. Za prvý je jiná doba, teďka už se ví, kde ty možnosti jsou. A za druhý, mně to přišlo, že je to prostě honba za potenciálem. Každá komerční akce petrohradského padání měla splňovat parametry 6 osmičkových bouldrů, 8A, 8B, 50 prostě sedmičkových a to nenafoukneš, jo? To nenafoukneš přirozeně, jako všichni dobře ví. Jak ta oblast vypadala, jaký má potenciál, zvlášť když lesci tam předtím dělali, že jo, plzeňští nějaký jako cesty předtím a najednou to bylo jinak, když ty byli tam, kde předtím nebyli a tak dále. To mě na tom sralo, jo, prostě proč to neudělal ten závod třeba jinak, na jiných pravidlech, ať se lidi sejdou, ať se to očistí, to je strašně jako pěkná činnost, že někdo se v té hlíně hrabe, někdo tam omete mech a někdo z toho má radost, to mě přijde super, protože kdo by si s tím dělal práci, to je prostě oprus. Ale jako za každou cenu honit někde čísla. A dřív, když se tesalo, upřímně, já když někde vidím nějaký tesaný chyty a vidím, že prostě je to z 80. z 90. nebo takhle, byla taková doba, dokážu zhodnotit to, když to fakt jako do oka bije, že je to prostě na pytel, je tam někde vyvrtaný takhle dva závity, jasný, prostě, jasný, že to... Ale jako osobně si myslím, že to se nedá nějak škálovat teďka, jo, že prostě, takže to nemá být vůbec o tom, že tady řešíme nějaký kontroverzní téma. Teďka každý ví, že se prostě tesat nemá, protože je tady ještě... A jo, jako vývoj. Vývoj. Nějaká ulička, jasně. Ano, je slepá, ok, jasně, borci vyrostli, lezou... Ale vyrostli na prostě tom, že jo? Na třináctka, jo, no. Ok, jasně, tak jestli to, jestli jen to... Tak proti se to nalezou. Vlastně. Nalezte to. Jo, mě by to, jo, a i třeba teďka vnímám, když třeba jsem se bavil s klukama, co teďka v Ádru lezou na snad Končela někde od Gintera nějakou hranu takovéto to, no, prstovkou, tak říkali, ty vole, tam jsou tesaný kapsy jak svině, víš, že prostě... To nevím, no jsem to slyšel. No, to. No, a že prostě říkali, že to jde vylízt volně, víš, a potom jako tě to nasere, že třeba tam byla nějaká malá lišta a teď samozřejmě to zamázneš celý a teď tě to sere, jo, na druhou stranu. Ale nechtěl jsem tady do tohohle téma zabrušovat ve smyslu, že se tady o tom budeme polemizovat, protože myslím si, že oba dva v tom máme jako jasno a není v tom jako žádný trabl. Jo. Ale co s Kubertem? Kdy jste se seznámili? S Kubertem? Kdy jsme se tak on je někde ze Slatiňan, ne? Nebo Slatiňany, od Škrovádu? Chrudimi, no, Škrováďák. No tak tomu už se vlastně jezdilo... Jo, pojď. To je jenom, že tam už se jezdilo do toho BIU a z BIU, Havlíkus,
závody, tady závody, takže tam jsme se potkávali a tak. Jste si sedli, jo, jako no, náturou a tak. Jo. Tak z těch závodů to bylo, i ty závody byly úplně jinak, jak teď. To byla taková společensko závodní atmosféra, nebylo to teďka, jo. Nebyla tam rivalita? A... Tak jako každý chce vyhrát, že? No, to jako jo, ale bylo to trošičku jinak. No, tak se zas na to vývoj, pěkně začátek, na to vzpomíná, že? Jo, všichni se chtěli srovnat, jo, jako... A víc lidí mi přijde, že to tlačilo. Já to třeba vnímám skrz Brno, jo, tam mi to někdo řekl takovou správnou glosu, že v Brně v 90. nebo když byl třeba už friťák a kotel na stěny, takže tam prostě lezlo 50 borců a 20 lezlo 8B. Bo. Prostě a teďka kolik jich leze a kdo leze 8Bčka. Bo. Jakože když někdo fakt maká, tak se dokáže, že jo, s tím tréninkovým prostředím a pomůckama jako vytáhnout fakt jako dobře, ale jako běžně lidi třeba 8Bčka zase tak nelezou. Jako na 8Ačko si šáhnou, ale tam se třeba zaseknou nebo tak. Jasně. Kor třeba v krase. No ale takže mi to přišlo zajímavý, že do toho každý šlapal. Jak jste třeba vytrénovali? To já nevím, jestli bych vůbec jako nazval nějakým trénováním. Jako spíš jsme lezli. Lezli jsme. Fakt? Že jsi dostal třeba na desítky jenom lezením a nacvičováním těch projektů. Jako já jsem nikdy nebyl žádný zhybář, nebo jako něco jsme začali, to nám vydrželo 3 dny a tím to zaslo. To je fakt talent, no. To jako vůbec, to jako... Myslíš, že se teďka leze míň? Že lidi furt řeší nějaký jako, jako kdyby tréninkový pomůcky? Já ani neskoumám, jo, ale tady se jako dívám, jak do toho tlačí mladí borci na těch stěnách, že to je jako už úplně, to bych ani nevydržel. Jakože moc. Jakože do toho jdou, jako jasně, ale to je všechno podle mě dáno dobou. Jo, ten přístup, náhled na to už je to, ten náhled na ten sport, na to lezení je jiný, jak dřív. Dřív šel jako dobrodružství, spacák, jo, že to bylo něco jiného než teď. Teď se jede autem, že? Boom, tady vylezu A, B, čísílko, nebo je čísílko, končím. Myslíš si, že jsou jako lesci o toho chuzení? Že prostě mě to třeba jako, já to potřebuju jako nedílnou součást lezení, tady ten proces. A i to někde u auta se najíst a toto, víš, prostě když máš třeba, kde se, jo, že to je jako super. Když, ale... Já když nevylezu nějakou cestu, jo, nějakou obtížnost, tak já to kvůli tomu nezabalím. Mm-hmm. Řekl, tak tento sport se mi, já jsem dosáhl jenom tady toho, tak já půjdu teďka dělat lukostřelbu, nebo já nevím něco jiného, jo. Já se na to dívám jako na nějakou životní náplň. Mm-hmm. Vlastně tak nevylezu teďka 8B, tak vylezu 7A. Mm-hmm. Ale baví mě to úplně stejně, uvařím si tam ten čaj, jdu do těch skal s těma lidma, nadávám na počasí. Jo, furt stejně si lezeš 7A, ale to je styl, životní styl. Ale myslím si, že ti borci, no tak teďka jsem toho nedostal, tak jako, tak já s tím praštím, teď já to hlavu. Že k tomu nemáš takový srdcový přístup? Třeba se mýlím. Ne. Ono, jsem o tom slyšel, že hodně teďka, a to je spíš psychologicky, že jako kdyby, ono je to nazvaný tak neúplně slušně, ale nazvaný jako cílový feťáci, že lidi směřují k určitému cílu a prostě pokud je naplněný, tak OK, jako super, nebo pokud k tomu šlapeš, a pokud ne, tak prostě najednou je to špatně. Jo? A já třeba z pohledu trenéra, protože tu profesi dělám jako v tom lezení, tak vnímám, že je to i u začátečníků, protože oni neví, že to zlepšování nemá jako kdyby formu nějaké přímky, že se furt zlepšuješ, ale že prostě se zlepšuje ze začátku hodně a potom už míň a potom, když už nemají ten progres, že se po každý návštěvy stejně zlepší, tak už prostě je to tak nebaví. A ti profici, nebo lezci výkonnostní, ambicioznější, co jsem zase vnímal třeba v krase. Oni přijdou do krasu, každý z nás tam šel a po cestě už přemýšlel, jak tam bude drtit ty kroky ve svém projektu, v tom, co chce líst. A přijedeš a zjistíš, že jsi úplně jalovej, že ani obraz, ani zvuk, jak znamená tu cestu. A oni jsou nasraní a ještě hodinu tam v tom sedí v tom kroku a cukají se, prsty prolamují na ruby. Přitom by stačilo si říct, OK, no tak jdu si zalíst tady kupu třeba, nevím, osmiček nebo něčeho lehčího. Přijde, že možná takový odstup, možná s věkem přijde. Je to nebo možná. Je to povahu. Je to možná. A nebo možná sulínej. A málo dřu. Těžko říct. Těžko říct.
No, a oklikou přes trénování, že vlastně netrénuješ a ani vlastně nelezeš tak, jak dnešní lezci a přitom dával desítky, se dostáváme k tomu Kubrtovi, kdy jste se třeba podívali do těch Teplic. Ježišmarja, říkám to nějak. Dobře, 90 říkat. Za 4-6 max. Já směřím k tomu filmu Skalní hrádky, který jsem viděl párkrát a na neštěstí vůbec nevím, kde se dá sehnat. Třeba mě překvapíš, že ho máš. Nemám. Ne. Já jsem měl, se u mě povolovali nějaké videokazy. To byl ten Zdeněk Němec, ne? Jo. To byl impuls vlastně celé tady té srandy. A... To mě mrzí, ty vás. Ale někdo veselý. To, možná Mára Žák to má. Fakt? On to nějak možná přetáčel na nějaké CDčko. Uh-huh. Myslím, že no, u Máry bys asi uspěl. Uh-huh. Ty jo. No a tak ty jsi říkal, že prostě jasně vidíš nějakou výraznou lineu a tatě a postupně třeba vzpomeneš si, od kterých jako cest tě to jako začalo, kde jste začínali a odkudy to jako postupně šlo? Třeba šlo to třeba tím bumerangem, který jako kdyby byl nějaký projekt? To ani ne, to jsme si jenom jako řekli, jo, co kdyby to šlo volně, taková zeď, je to ohlá vlnka. Mm-hmm. Tak to zkusíme, no tak jsme to zkusili. A jste měli první jako volný přelez? Jo. Tyjo, tam je takový těžký boulder. Já jsem to koukal, když jsem tam pozval Angličany, jako ty spáraře, toho Vitekra s Randalem a ten Pít to zkoušel. Tyjo, docela, no, boulder. Hm? Pěkný. No a, dobře, a tak potom jste... Co třeba, jenom si jako rámcově vzpomeneš. Já pár tvých cest tam znám, ale myslím si, že bude lepší, když zazpomínáš. My jsme vlastně pak dělali na hlásku tu hranu, že? Jo, vlastně. A to byl taky projekt, ne? Dole nějakej? Nezačínalo ne, to něčím? Ne. No, tam se jakoby možná bylo navízalo první nějakou spárou, ne? A první jištění nebo dvě jištění byly společné. Že tam měl moc na rozdělanou stěnu vlastně vlevo od spáry. Uh-huh. A my jsme šli na tu hranu. No ne, tak a ten život na hraně, to je hodně technický, já jsem to nalezl, že? To je taková odšlapávačka. Hrana, no, tak zase plácana. Tam, jasně. A takže to už jste lezli s Kubrtem. To už jsme lezli s Kubrtem, jsme dělali s Kubrtem, no. A zhora, protože nebyl čas, nebo ani ne ode čas, ale to jištění dáš přesně tam, kam má přijít. A dáš ho dobře. A nedáš ho o 10 cm výš a nedáš ho ani o 10 cm níž, ani doleva, ani doprava. Přilezeš tam a z pozice, z které máš cvakneš, tak cvakneš. Což teďka nehrozí. Jo? Vždycky přilezeš, dobře stojíš, natáhneš ruku a kruh máš 30 cm nad tím. Takže no. buď musíš mít čáhlo, tvrdou expresku, anebo... No, tak počkej, tak pojď, když se to... Jako, já si myslím, že zrovna ta tradice dělá nic z odspoda, že jako... Že je fér, že jako to má smysl. Ale že... jako já dělám taky cesty ze spoda, všechno. Ale ty zavrtáš, dáš druhý si vrták si dáš o 20 cm jinam, začneš šklovat. To už je teď zakázaný, jo. Teď už nesmíš nad navrtávák dávat kruh. Ale tak možná realita je jiná, že? Když se chceš tím prokousat. Jako, v realitě to je prostě... Je to praxe je trošku jiná. Je to o prvovýstupci. Jasně, ale to neznamená, i když to dáš nahoru, dolů, že to dáš tak, aby se to dobře cvaklo. Mm-hmm. Vlastně ne. Ne. Mm-hmm. Vždycky to cvakáš tak nějak podivně. Když jsme to dělali zhora, tak jsme si dali opravdu záležet tak, aby to bylo úplně perfektní. Tomu rozumím, no, ale tak tam zákonitě jako s tím byl samozřejmě trouble, že jo? Jako jasně. A proč jste to třeba nechtěli udělat od spodu? Jako nechtělo se vám s tím srat? Jako reálně? No, možná ani, víš, že tím trávíš čas, takhle to uděláš, chceš to vylíst, chceš jít dál, krásná cesta, linie, miliony, všechno, než se tam někde ze spoda drapkat. Či... Jste museli čekat, že s tím budete jako docela trouble, ne? Že prostě místňáci a tak a Malík a tak ostatní, že s tím budou. Jo, já už si to nějak jsme to neřešili asi. Že tady je pěkná linka, mě nikdy nešlo o to, tam jasně, tak jsme to udělali tady my, podepsat se někde, ne, to jako sice tam byla nějaká jakože Montana nebo nějaké takové věci, ale kvůli tomu člověk to člověk to nedělal. Který to dozorcoval, jasně, ty vole. Jako jiná doba, jo? Jasně. Ale prostě pěkná linka, všechno. A i v těch průvodcích, tak radši mi řekněte, napište do průvodcích, jestli tam jsou hodiny a smyčka, než že tam je
že to dělají 16.5. a 10 pro výstupců. To je úplně hovno, ale nevím, jestli jsou tam hodiny. Tak, to mi jinak k tomu patří to nevědět, ale někdy by se to hodilo. Ale některé jména musíš vědět, že? Proč je to výstraha. To, když víš, že tam jako dělal ten onen, no, jo, tak řekneš tak bacha. No, a se podíváš, no, tak, 70. leta, stačí dát cigána, symbol vzkřížených hnat a je to. Že? 70. cigán moje, nebo něco, šolcka. Jako samozřejmě, jo, to ti hodně napoví. No a ty jsi přelízal i nějaký takový cesty, co byly třeba jako dobrodružnější na písku? Přelízali jste a i jako směry, já nevím, střílím od pasu, třeba klasická ta trilogie, klekání, hra na zapadajícího slunce Notre Dame nebo tak? Ne, no. Jako na to, jako mně to přijde, že já ani nemám nějaké zásadní vrcholy nebo věže v Adru, což teďka jako postupem dobývám. Vrcholy myslíš co? Jako, vrcholy jako lezecky? Já jsem nebo třeba jako, nebyl jako... nikdy na Milencích. Jo? Já ne, jsem neměl to... kdy tam vylézt. Proč bych tam lezl? Jako šťárat se tam někde v komíně. Proč, jako mě to nelákalo. Proč bych tam... Tam nic nevedlo, jako dá se říct. Mm-hmm. Tak co bych tam lezl? Tak jsme radši udělali tady cestu nějakou desítku, kde jsme si prostě vyhráli tady na hraně. Tak z páry lezeš, ne? Jako... Občas. Do nějaké pěsti mi to nevadí. Aha. Co je nad pěst, tak je to takové, to už jako neumím to. To boj, ale tak ty jsi říkal, že u toho lezení tě baví to dobrodružo. Jo, tak tohle je možná víc dobrodružo než to lezení, no. Ale chápu asi, jak to myslíš. No, tak vidíš, ale zase to je dobrý, že si necháváš takový... A možná lehčí je les desítky jak pětky, protože některé pětky nejdou ani vylíst, jako. Tam ty šouráky, to je strašné, jako. Pojď si do průvodčíku pět a říkám, co je nelezu, čo? Slyšel jsem o lidech, co vylezli 9Ačko nebo 9Cčko a potom zapytli mi trojku normálně, jasně, no. Jasně, tomu já se vůbec nedivím, to je úplně v pohodě. Jo, no, tak to se nedivím já, no. To zrádný ten nadržpach, ale jezdíš tam teďka rád, ne? Jo, jasně. Jasně. Pořád co tam člověk pozoruje a co by, kde by, jak by. Že jde o to, v první řadě jde o ten potenciál ty skály, nebo co tam vnímáš, jako že tě na tom přitahuje jako nejvíc? Tak pořád místo samo o sobě. Genius loci, jo. Jak to jasně. Jo. Pořád vidíš ty směry, když člověk už na ně nemá, ale tady by to šlo, jo, tady to něco vyzkoušíš, jo. A víš, že by šli? Víš o takových směrech, jo, který by jako asi šli? Jasně, jako těch směrů je tam ještě mrak, tak? Co se týče Teplic, jo? No jasně. Adr až tak, jako... Tak asi taky jsou, ale... Jako samozřejmě, jo, cesty, tam no. Si k tomu místňáci určitě najdou, ví, kde, co, jak. Já místňák nejsem, takže já to spíš vidím v těch Teplicích, jo, kde jsme jezdili víc. No, pořád tam ještě lezení, lezení, mrak. Na kulturní život. Všechno dohromady. Jo? Potkáváš se tam s partijou, jasně. S kterýma se znáš. Znáš nějaký lidi třeba z tvý generace, kteří takhle do toho šlapou podobně? A teď vlastně si vzpomenu první dobrá Kubert, ten se do toho teďka zase opřel, že? Kolik je to, 2 roky zpátky? Nebo? Já nevím, jako já jsem říkal, teda hodně dlouho s Kubertem nebyl a byl takový nějaký jako spíš zažranější do té hudby, než do toho lezení, takže jsme se míjeli a co jsem se ptal, tak jo, teďka ne, Kubert hraje tam a teďka můžu a nemůžu a hraju tam, víš, takže jsme se ani nepotkávali poslední rok, takže ani Kubert, nevím, jako ale zase Tomán, Kubert na to šáhne a furt má v sobě tu má páru, v sobě, že? Takže jednak je technika, jednak byl jich silný, takže co jiní budou posilovat, tak on to vyleze, odloží kytáru a vyleze to taky. Takže jako mnoho povolaných, málo vyvolených. Já to vím, že když jsem mluvil Alberta, poprvý... Že nesmím zapomenout na Alberta. No jasně. Je, tak to je prostě místní démon. To jo. Je tolik věcí tam má udělaný, že to je hrůza. Celou zimu na běžkách, že? A potom přijde a všichni tam... Správce skal, že? To je ideálka. Takže... No s tím Kubertem, já se k tomu vrátím, že jsem ho neznal. A já jsem viděl nějaké fotky z Montany nebo tak, a tak to jako, že nepoznáš, to může zkreslovat. To si říkal, ty vole, takový pořízek, víš co, chasník. Víš, by mě někde pod mě bych mu dal peněženku, ty jo, a jako jak, a teď bych, jako kdyby si dovedl představit, že prostě bude silný a v těch převisech bude smažit, a on to očlape těma nohama neuvěřitelného, jakože fakt umí lézt, to je neuvěřitelné. A síla. Pěkný.
jako dokáže to překvapit. Slyšel jsem aj nějaký vtipný historky, jo, někde mi říkal komíňák, že tam někde v Turecku bez takové něco někde vyoncajtoval a že tam borci koukali. Jo, jasně. Jak? Těžká, těžká Barbora leze, je, no, říkám, no. Nemá šanci, co se tam zpět tlustil jeden a najednou šup, šup, šup. Vyvzlí, ne, že? A čau. Tyvo, to je taková ta správná aha situace, u které bych chtěl být. To musí být strašně pěkný, když se někdo nezdá a dokáže to jo, tam jo, strašně našupat. A teď tam ti... On ty vyschlím se na to dívají, že? Co to tam nacvičujou, tyjo, tak jsou z toho špatní. No, pak se tam kubrt projde, no. No, ale no, dokáže to nasrat, nebo vzít iluze, to je jasný. To je správné. No a tak, co mladej? Masinka, o něco mladší jak my? Bouldrista. Bouldrista, to je pohodička. Bouldrista bez místa, no. No, tak ten bouldering se nabízí, že? To je takový free, jakože pohodička. My jsme nikdy nebouldrovali. Nikdy? Ne. Ne. Jsem nikdy nebouldroval. No tak s tím můžeš ještě začít. Máš zdravý kolena? No, teďka jo. Teďka jo. Nezačneš bouldrovat. No, tak jsem tam místom zapraští, ale jinak dobrý. Jako. Mm-hmm. No, není to, není to. Jako, tak má to něco do sebe, no, ale mně přijde, a teď jsem se o tom s někým bavil, že ten bouldering často je taková křeč, jo, že jako... To tělo musíš přinutit dělat něco, co úplně dělat nechce a že to lezení třeba na tom laně, pokud si jako pěkně vybereš, tak je to fakt, že si to člověk užije, že chytne takovou tu flow. Ten bouldering bolí. Jako bolí, no, ale někdy mi přijde i to úsilí vylez nějakou cestu, jakoby, ale já nevím, jestli vůbec můžu. Můžeš. Jako, jestli, víš, jako, že vylez tu cestu je mnohem těžší, jakoby, i v tou hlavám, že to máš moc kroků dlouhé, vytrvalost, no, víš, že to je úplně něco jiného. Takhle, taky jsem byl párkrát bouldrovat, ne, že jako takže s mladým. Jako teďka poslední dobu, no, ale jako za mladá jsme nikdy to jako bouldering. Nic, to jsme kdesi tak viděli. Tak to tam nebyly ani madrace, ne? Tak jako nic, jako nebylo 95, nic, tak tam si zaskočil třeba do jehličí, jo, já nevím, jo, to jsi viděl z Godofa někde ve filmu, jo, tam někde tak ve Fontáči. Tak kdybys žil ve Fontáči, tak bouldrovat budem jasně, všichni, že jo? To je tam jasný. Se někde bouldruje, ale tady. Nebo tady kdyby jsem... zeblil v kempu 4, že jo, tak tam taky bude se šmrdlat po těch šutrech. Ale tady to, tady ne. Je prostě no. Nic. Až teďka poslední dobou 10, 5, nevím. Jo, jo, tak jsou tady nějaké kamínky, že jo? Tak se bouldruje. Uh-huh. A zahrveš jeden krok, druhý krok, nejde to, bum, sedneš si, čumíš, odpočíváš, hulíš. Jo, všechno dáš, další boom, jasný. Jako nejde, chlapi, tak je to víc takový zevl, no, jasný. Jo, ale oproti tomu, oproti té makačce, je to makačka na bednu samozřejmě, že jo, když lezeš, já nevím, že jo, můžeš líst tady třeba 20 minut, půl hodiny cestu a potom padáš někde na vrchu, tak to je na, to je na jasně, posrání, jo. Jasně. Ale... A to je vůbec jako nesnížu, samozřejmě, že? Ne, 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 ono dělazou... všechno má svý a myslím si, že i podle lidí, i podle toho, jakou mají náturu, tak prostě mu někomu sedí víc to, někomu ono, ať už fyzicky, nebo prostě podle temperamentu. Ale myslím si, že bouldering má jednu velkou výhodu a to je, že prostě lidi můžou v zimě lézt venku. Což jako předtím taky mohli, ale neměli na výběr, protože nebyly stěny, že? Ale tak mi to ani nikdy nenapadlo, že bych v zimě měl lézt venku. Mě to no. Nenapadlo. Tady začala sezona v květnu, na svátky v květnu a skončila v listopadu a pak se někde vysel tady na futru, jako jo. Ale nic, v zimě se nenaleze. Co máš jak Alberto, ten chodí na běžky. Možná to funguje, taky to zkusím, ale na běžky občas chodím, ale... A teď už je to jinak, teď už můžeš jít do Španělska nebo víš, jako za sluníčkem se někde přemístit. Teď už ale dřív mohl tak... Jezdil jsi třeba takhle hodně... obecně jako v průběhu roku na nějaký spadní nevím jestli jízdy. Hodně, možná teďka jezdím ještě víc jak dřív, jo, ale určitě nějaký únik za sluníčkem vždycky, vždycky byl. Kde to mám nejradši? Uh-huh. Tak nejradši to mám asi v Itálii. No. Jo? Hmm? A jako kvůli lezení, nebo jako obecně i kultura a tak, nebo? Obojí. Obojí. Jseš taky to. Ale to teda jo. Ne, tak úplně, sorry. No. A není to až taková štrapáce, když jdeš do Špáňa, víš, máš to, není to zase tak daleko. Můžeš tam lézt celou zimu, když zasvítíš sluníčko, je to tam jako by příjemné. A jaký třeba oblasti? Tak já preferuju Arko, protože tam nejsou převisy, dá se říct, že?
si to odšlapeš. Takže a si to odšlapeš. Tvrdá klasa někde jasně, vyleta, je to, jasně, si to paráda. čísla na. Jasně. 6B, normálně oči na vrhlavý, paráda. V tom Marku je dobrý, že je spousta nových oblastí, že jo, a 150 člověk oblastí, může jako furt to, něco to, objevovat. Každý den můžeš lézt jinou cestu, to je prostě, pro mě je to tam parádní. A není to daleko, že jo, že tam dojedeš no, autem. A to je on, čo. Ty když máš obytňák, že, tak to se nabízí, aby člověk... No, tak teďka je výhodnější lítat z Brna, lítám. 250 korun, že? Počkej, do Arka? No jasně, já jezdím do Bergama, tam mám zaparkované auto, že? Za 20 tisíc auto. Přiletíš do Bergama, lapneš ještě auto. Jednou, ty tam máš auto jako tam na celý auto? Rok? No teďka jsem ho tam zaparkoval. Jsi prdel. Jasně? Fakt? Jasně? Jako normálně v obytňák máš Bergamu. Ne, obytňák, normálně, normální Mazda, nebo co to je. Aha. Taky zaparkovaná v Bergamu, tady si vychytáš letenky za 7 euro. A budeš to pronajímat, to je dobrý nápad. Víš, že kdybych tam jel, tak řeknu, jasně, hele, bum vříz, jako jasně. Ti dám litra, půjčím si auto na týden. To je paráda. To je neuvěřitelný. No takže si za hodinu z Brna si v Bergamu a za hodinu a půl z Bergama si v Arku. Takže za 2,5, řekněme za 3 hodiny si v Arku. To je pecka. A za 10 euro si tam pronajmeš nějakou srandu a lezeš. A můžeš na víkend, je to levnější, jak je do toho Adru. No ale tak ty zajlítal, že jo, teďka do Geekbuyery a tak, nejezdil jsi hodně. Jo, tak to je další taková, že? Srdcovka, že? Jste, že jste tam vždycky ten výkon... all inclusive, ne, jasně, pro přes jasně, Německo. Jasně. To jsem se smál někomu nějak říkal, jsem říkal, ty vole, to jsem měl jít s něma, protože to je parta hýc a ještě all inclusive. Ne, to já to úplně vidím, ten jako... kontrast vůči těm devadesátkám, jak ty říkáš, že jste tam... Jsem záviděli bagety a teď si tam... Přesně tak, ty tam bába hraje na klavír, víš, jako live a ty tam za sedmičku, že tam nějaké má... dobroty a popíš si pivíčko. A ještě je to levnější, než kdyby tam člověk jasně, byl v kempu, nemá že? Šanci, za ty prachy nemá šanci, vůbec. To je neuvěřitelný. Takže funguje all ještě inclusive nějaké věci, v Turecku. To jsem o tom ještě slyšel jenom vyprávět, no. Budu muset obžerství, já bych tam akorát nabral. Ježíš Maria. No a tak jiný než lezecky dovolený asi moc ne to, ne? Nepěstuješ. Ani ne. Vždycky to spojím nějakým s tím lezením jako tak, protože jako jenom tak je pas blind. Odpočíváš z práci. Prosím? Odpočíváš z práci. Dá se říct. Jo, to je dobrý. No a tak když jsme nabrnkli tu práci, víš, co by mě zajímalo? Ty teď si to krásně jako kdyby ukazuješ, říkal jako Arko a tak, já si tě pamatuju, že aj, a nevím, jestli to furt dělá, že ho distribuoval z nějaký kemp a tak. Jako, jo, jasně, jo. Že tam se to asi nabízí, jo, ne? Jo, že to jo, tenkrát jo. Ještě tam bylo celkem levný, ne? Tak se to tam dalo vlastně, asi tak sehnat. To byla zase jiná doba, tady nebylo nic, tak dovezl tady 100 karabin, přivezl to do prvního obchodu, tam ti utrhali ruce. Utrhli ruce. No jasně. Skasíroval za pro nový. Já si pamatuju, jak někde v Green Sportu teď, že jsi dovezl nějaký kalhoty, já nevím, prostě lezecky 3/4, kteří tady nebyli k dostání, všichni se z toho mohli jasně, posrat. Super, no. Já jsem schovával zboží, abych to mohl dát do druhého obchodu. Fakt? Tak jsem zašíval karabiny pod sedák, protože mi to tam sedívali, jestli tam ještě nemám někde nějaké karáble. Víš, to byla krásná roba, že? Teď přijdeš a ukážeš karábly a všichni, no tak jo. Tak no, tak... Jsi jeden z řady. Jo, tak... Musíš překvapit cenou nebo nějakým zázrakem. A myslím, že už nepřekvapíš nic, ničím. Jasně, jo, ale byla jiná doba. To zase. Jo, to jo. No a tak dobře, tak jako měl podnikatelského fištrona, že jsi to začal vozit, ale jak tě napadlo dělat? Protože, a tady bych rád řekl, že vlastně jsi majitel, že jo, rezdeje, že jo, máte práce nad hlavu, teď se každý podlepuje lezečky a děláte to fakt dobře. A než se dostaneme teda k té práci samotné, tak jak tě to napadlo? To je taky dlouhá historie, protože já jsem to dělal, vlastně už v těch 90. letech jsem začal, protože tady byl první profík Švec. Jako ve Zlíně, Vašek Pátek, jasně, aha. Který začal dělat první lezečky, které pak přetvořil až v dnešní Triop. Aha, aha. Tak to zašlo nějakou Lekopou a vlastně se to jmenovalo Lekopa? Jasně, lezečky, Pátek, Lekopa vlastně. Jo, jako byli v tom různé a on prostě ťukal si, prostě obšlohli se nějaké boreály, já jsem to v té době jakoby něco zkoušel, jako jestli to má být tak nebo onak, blá.
Jo, a chodil jsem za Vaškem do toho jeho sklepa, do půldomku, a on tam tloukl ty lezečky a nějak jsme se bavili, bla, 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 opravit lezečky, jasně, tak jsem opravoval lezečky u něho ve sklepě, jsem se to naučil. A to jsi opravoval svoje nebo pro něj? Svoje, jako už i pro lidi, a jo. Už začal jsem i pro lidi a docela se to rozjelo a jsem říkal, ale mě to vlastně pak jako vůbec nezajímá, to nechci dělat, chci lézt. Já nechci jako pracovat, mě zajímají spodňáky a bočáky a ne nějaké lezečky. Tak jsem říkal, jako seru na to, šup, tak jsem to zabalil, chodili mi ještě potom nějaké balíky, ale úplně jsem to vytlumil, utlumil, bla, bla, bla. No a potom, jak jsem začal vozit nějaký ten matroš z Itálie, tak jsem začal přemýšlet, tak když nejsme vytížení, když teďka nic třeba neprodává, že každý den neprodáváš všeho tunu, tak bychom mohli začít opravovat lezečky. Tak jsme koupili stroj, ty jeden, druhý, třetí, pátý. A začali jsme, udělali jsme jako reklamu, že opravujeme lezečky a pomaličku, po lehočku přišli jedny, dvoje, patery, desatery a tak nějak se to rozjelo. A trekáče taky zároveň. Nebo a pak jako se začali dělat trekáče. Když se můžou opravit lezečky, tak se můžou opravit i treky. A, je to tak, a už se to rozjelo. Jo. Já vnímám, že jako u těch lezeček opravdu, že je to velká věda, že jo? To je prostě... Naprosta. A taky jsem slyšel jednu věc, že jako tady, že jo, dělají fakt jako i lesci, kteří tomu fakt rozumí a myslím Blacka, jestli tady ještě furt dělá. Jo, dělá. A třeba ty a tak a tím pádem to máte prostě v oku. Kopita, různý firmy a musí tak to, dále. Musí to být. Kvalita number one. Já a nenapadlo vás třeba vyrábět lezečky? Není čas. Já nechci sedět na než by, někdy je víc práce, někdy je míň práce, jo? Nedá se říct, že jo, sezóna, Velikonoce, všichni řvou, pak neřve nikdo, jo. Samozřejmě, že mám v hlavě myšlenky tady na to, ale nechci sedět na dvou židlích. Jasně. Pak bude stát za prd to i to druhé. No to máš mě to pravdu, tak přijde, jo. Tak kdyby byla jako čas a kapacita věnovat se ještě tady tomu, tak mám v hlavě, co by šlo udělat. Jako. No to všechno vychází z prosté myšlenky a nebo jestli si myslíš, že bys fakt jako kdyby se svým dlouhodobými zkušenostmi dokázal eventuálně vyrobit fakt kvalitní lezečky. Já si myslím, že ano, protože vidím chyby na všech těch ostatních, ty průsery, protože my ty průsery řešíme, víme, kde se co trhá, co kde nedrží, takže jako když z toho to vyjdeš, tak asi víš, jak co použít na to, aby se toto nestalo. Takže myslím, že jako ta zkušenost je. No jasně, tak to mně přijde, že zákonitě musí být, že jo. Ale teď se bavíme o nějaký životnosti, reklamacích a tak, ale třeba funkčně, protože za mě tam osobně je jako... funkčnosti, to je ruku v ruce. Jo? Jasně. No a taky ono u těch lezeček není úplně mega marže, jo, že já to třeba znám, jak jsem dělal v outdoorových firmách, které třeba začaly dělat jako lezečky a tak a... Krom toho, že je to samozřejmě ten segment té obuvi jako náročný, jo, proti textilu nebo tak, jako fakt je to věda, tak ty marže tam nejsou velký. Já jsem slyšel, že třeba některé velké firmy si vydělávají spíš třeba na takových těch rental verzích, to znamená do půjčoven, takový pro začátečníky a takový ty špičkový mají prostě pro doplnění portfolia, jo, že to není něco, co by jim za to nějak ve velkým stálo, ale potřebujou to. Konec konců třeba a zajímavý je, že některé firmy, taky nechci jmenovat, vím, že třeba upravují pro svý atlety lezečky úplně s jinýma gumama, jiný střihy jo, to, a tak to, dále. Jako, protože, tomu věřím úplně. Jako že prostě na tom standardním, prostě oni by nevylezli nebo by si používali na jo, pokus něco věřím, jiného. Tomu věřím. Jo, že to což, tak může zajímavý, fungovat. No. Tyjo. Nepijím potom, ale myslím si, že to může být. A nespolupracujete třeba s někým takhle ve Zlíně? Jako třeba na nějakém vývoji něčeho? No, víceméně ne. No, to je škoda. Pivo kluci udělali nějaký progresivní. No, ale bylo no, zvod vožitlý. To je dlouhá historie. To si řekneme off record. Tak. Super. No a asi poslední věc, ať tě nezdržujeme pozdě večer.
Každý lezec v životě prostě měl nějaký prusery. A nemyslím s policajty, ale myslím s lezením. Protože já to beru podle sebe, jenom když jsem začínal líst, tak jsem se vám zajebal při slaňování, když jsme na prádelní šňůře někde něco dělali, kolikrát se stal nějaký. A mě by zajímaly dvě věci. Jedna je, jestli fakt se ti někdy něco takového stalo, nebo někomu z tvého okolí, a jako myslím to spíš s happy endem, ne, abychom tady řešili kolik smrťáků, protože vím, že mezi lezci se to stává, si zažil v okolí. A k druhé věci se dostanu později. Prusery, tak určitě nějaké prusery jsem jakoby navázání nebo zažil. Nebo pády. Jo, zažil jsem jednu takovou, že jsme byli na věži, slaňovali jsme. A kamoši dal do lana jenom jeden fous z lana, do osmi. Jo? A už se chtěl odepnout sedák vlastně ze slaňáku a už by šel. Tak tam jsme jako, stůj, nemáš oba dva fousy v osmě, což by byl průser. No, ale to si jako pamatuju jako to tak. Jo? Takže jsme ho jakoby, tam stačilo maličko, že se odepl a šel. Už byste na ně koukali, že? No jasně, to by jenom zmizel jak tyjo. Tak to bylo teda štěstí, že nic jako dalšího takhle. Jo, ale něco nic, tak jako já jsem při přilezení zlomil nohu a to je tak všechno. A měl jsi nějaký jako divoký pády nebo něco takového? Tak nějaký pád, jo, ale tak život nějak jsem hodil někdy loni, ale jinak, jo, jinak jasně, no, tam někde v Labáku jsem se tam někde, asi jsem zabloudil trošku a pak jsem se zřítil. Na Malou Baštu, je to na Malou Baštu asi, jo, nít za nítem. No jasně, to vím, to vedle kruhu za kruhem. Jasně, jasně, no, tak no. Jsem to chtěl vylézt celé v kuse až úplně nahoru někam, jo. A teďka bylo po dešti, teďka jsem přelezl ten převis nahoře a nějak jsem se, nějak asi jsem zabloudil, protože do teďka jsme to úplně nepochopili. No a nějak jsem tam žmoulal takové ty vlhkosti a pak jsem se teda úplně zřítil. A ještě jsem se díval dolů a ještě nevidíš, protože nevidíš to ještě, které je pod tím převisem, takže se ti nechce. A říkám, ne, to nemůžu spadnout, jako to jako vůbec nepřipadá v úvahu. A pak jsem jako nikdo neptal, jako jestli mi to líbí, nebo jak jsem se zřítil. Kolik namotal, ty. Jako to bylo fakt jako 20, co bylo. Ty vole. Možná chlup navíc. Ale tak to bylo do prostoru, ne? Tak potom bylo to do prostoru, to jsem se ťukl do kolínka, jo, ale jako nic se nedělo. A to byla troška docela. Ty vole, no a ještě v takový vešce, že? Jsa dobrá, jako. To teda, jo, to je dobrý peklo. A to je normálně vtipný, já znám jednu fakt jako veselou historku, co se stala kamarádovi. Vedle v kruhu za kruhem, tam je na vrchu jaký ten žlab. No. A on to lezl jeden borec, Peter, a jistil ho kamarád Slepa, ne? A on ho jistil, víš, osma, pohodička, už je to dlouhá chvíle, že přece jenom je to fakt dlouhý. A vím, že ten Peter, já jsem toho nebyl, to znám to zprostředkování, možná to bude beta verze, ale o to nejde, svět sranda je to tak, jak tak. A on normálně byl v prdeli a chtěl si sednout normálně někam do kruhu tam, kde tam byl ten nejvyšší, sedl, jak to bylo dlouhý, tak ten Slepa, jak byl dole, tak ho začal krmit, že myslel, že cvaka. Tak prostě jak to furt táhlo, tak on mu furt krmil lano a jak to, že ho samozřejmě klouzalo tou osmou, tak on mu normálně, on ho teprve viděl, jak tak napůl běží a padá přes ten horizont, vole, ty stěny. A řval na něho, že kokoté, vole, že prostě chytní mě. A on mu to vůbec nečekal, takže mu ještě pokrmoval to lano. On mě běžel dolů a ten si sedl do expresky, víš, v kruhu a normálně utíkal dolů z kopce. Tyvo. A to musel mít jaký strach, jestli ho náhodou nepouští až na zem. No. Tak to je asi divoká stěna. No. Blázinec. To je super. No tak díky za tvůj čas. Yeah.